10. března začne rekonstrukce dopravně vytíženého úseku silnice Římská 1/38 mezi dálnicí D1 a mimoúrovňovou křižovatkou s ulicí Romana Havelky v Jihlavě. Úsek dlouhý více než 5,5 kilometru opraví společnost Strabag za více než 337 milionů korun bez DPH. Stavební akce probíhá ve spolupráci s krajskou správou a údržbou silnic Vysočina. Její součástí je totiž také oprava mostu ve Smrčenské ulici. Řidiče čeká do 30. června v obou jízdních pásech od dálnice D1 po mimoúrovňovou křižovatku s ulicí Jiráskova uzavírka levého jízdního pruhu. Jezdit se bude pouze jedním jízdním pruhem při omezení maximální povolené rychlosti na 60 km v hodině. Investoři, architekti, projektanti nebo stavební firmy, které se chtějí pochlubit novostavbou nebo rekonstrukcí z období od 1. ledna roku 2020 do 31. prosince 2021, už se mohou registrovat do soutěže Stavba roku. Novinkou letošního ročníku je změna v soutěžních podkladech, kde vše bude nyní digitální. Uzávěrka pro dodání přihlášky a soutěžních podkladů je v pátek 13. května ve 13 hodin. Slavnostní gala večer k vyhlášení výsledku 20. ročníku je plánovaný na pondělí 13. června v komunitním centru v Pacově. Další informace jsou k dispozici na webu stavbavysočiny.cz. Revitalizace pláže a zázemí rybníku Pařezáč v Plačkově je jednou z velkých letošních investic města Humpolec. Návštěvníci se tak mohou těšit už v červnu na celkem 3 upravené pláže s pohodlnějším vstupem do vody. Velkou změnou budou také nová mola. Lepší podobu dostane dětské hřiště i zdejší zeleň. Zázemí pro rekreanty mohou zkvalitnit také převlékárny, parkovací plocha nebo zázemí pro elektrokola. Klienti krachující Sberbank.cz se ke svým penězům dostanou od středy 9. března. Vklady u bank jsou ze zákona pojištěné až do výše 100 000 eur. V den, kdy Česká národní banka odejmula Sberbank licenci, tedy 28. února, to podle kurzu bylo 2 499 500 korun. Pokud měli klienti v bance více peněz, musí o zbytek požádat v rámci insolvenčního řízení nebo likvidace. Dobrovolníci se mohou letos opět zapojit do čištění Sázavy v kraji Vysočina. V letošním roce se bude řeka v úseku od Havlíčkova Brodu po Chřenovice čistit v termínu od 4. do 9. dubna. Čištění v tomto termínu probíhá souběžně na více částech toku. Pod taktovkou několika organizátorů bude napříč dvěma kraji vyčištěno celkem 200 km řeky. Na Vysočině bude Sázava vyčištěna i z přítoky v délce 70 km. Místy srazu dobrovolníků budou Dobrá nad Sázavou, Ledeč nad Sázavou, Okrouhlice, Perknov a Smrčná.